touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Others Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici. Ahoj, tady je Brundajs, takže Xrotáta. A kdyby se vám zdálo, že trošku chraptím, tak chraptím, nějaký bacil mi vlezl do krku, takže jsem se vrátil do mutování a nicméně to video není o mým fyzickém stavu, ale je o nějaký srandě, kterou jsem si zažil na publiku. Já jsem desítkový light, to je stovka LTčko, takže úplně to nejmenší, co existuje, a mám teoreticky sebou nějaký metko, ale to mi moc stejně nepomáhalo, to je v celku jedno. Celý to video je spíš o té srandě, kterou jsem si užil, není to o žádném umění, takže je to spíš takový video pro zábavu, co se dá zažít na publiku. Já jsem se s tím moc nemazal, protože jsem si řekl, že proti mě tady bude devítkový metko, LTčko cinká, není vidět, je nízký, je rychlý. Říkal jsem si, kdyby náhodou někdo přijel, tak se budu bránit, nebo ujedu, nebo něco. Zkrátka jsem se rozjel. Celku jsem to asi odhadl dobře, protože tady nikdo nebyl. Tady jsem objevil T30 bez kama, takže je jasný, že v tom neseděl žádný dobrý hráč. Taky ho to nějak netrápilo, že najednou dostal bombu. Pak se začal točit úplně kam jinam. Druhá rána, třetí jsem tady provařil, měl jsem si dát golda, kdybych si dal golda, tak byl mrtvej, takhle mi ho sežrali. Nicméně to video skutečně není o tom, jak zabijím 130, ale je o té lásce, o tom tulení na 10. týru, a to teprve přijde. Já tady mám dvě heviny, jedu tady do toho super místa a tady odsud takhle přes to křoví střílím na E75, tady mám goldy, vůbec se s tím nemažu. E75 to pochopila, já si zkrátka sebrala, odjela pryč. Ta estovka tam někde je. A tady ji máme. Jo. Jedna rána nic, druhá rána nic, dobře. Nevadí. Jeho to nalákalo. Dostal na mě chuť. Dostal chuť se tulit. No, není nic jednoduššího, než mu to přání vyplnit. Prosím vás, až budete jezdit s tak velkým tankem, jako je estovka, na takové volné planině, prosím vás, nikdy to nedělejte, nenahánějte lajta, jo, protože se stane to, co se stane teď. Teď se podívejte, láska začíná. Zkrátka, moje estovka, 2750 HP. Takhle vypadá kudlanka nábožná. Pojď sem, kam jdeš? Aha, jo. Jasně. Hele, ta synchronizace. No, to je zkrátka paráda. To je Spartakiáda hadr. No dobrý, no tak nic. Tak si přejedem. Ano. Tady byla trošku chybka, ale já jsem chtěl dělat místo té tortině. A on to místo skutečně udělal. Takže track. Druhej. Nazdar. A protože jsem chtěl hápka, tak tady to nemělo cenu si nějak hrát nebo něco vymýšlet.
Jo, zkrátka jednu ránu snesu. Dostal ode mě za to zpátky roll maximální za 388, nic víc není. Někdo mi tady vyžral kus hápek, ale jinak nějakých 2300-2400 hápek bylo mých. Vidíte, že už mám 4452. Bitva je rozhodnutá, tady v celku není v očem, ale nějaký hápečko tam je, je to přece jenom 5-3. Nechci dostávat zbytečný rány, tak se schovám za baráček, jedu. Jo, jenom si dorazím tak mimochodem cestou a protože ještě nejsem dost nabažený, tak se jdu tulit tadyhle k té druhé tortině. Tak plzeňský blafák nevyšel, je moje chyba, nicméně on byl takový nešťastník, že mě nedokázal odstavit od toho svého zadku. Kdyby byl na té zdi, nebylo by to tak jednoduchý. Bohužel tady už mi někdo teďko sežral mých 848 hápek, tak výsledek nemohl být lepší, ale o tom to vlastně není, je to jenom o tom, jak to LTčko je zkrátka relativně extrémně zábavný stroj, je to zajímavý, jak je. A tím, jak je to nízký, když narazíte zkrátka na takhle velký tanky, jako je S-tovka, tak je to v té dnešní době poměrně slastný pocit si s ním takhle synchronizovaně zajezdit. No a nicméně je z toho pěkný výsledek, 5686, skoro 5700. Mám tu nějaký spot, mám tu 3 kily, 1511 base expů, hezký výsledek. Velká ráže, paráda. To asi není tak špatný. Takže, pokud se vám to líbilo, dejte like, Jára bude rád. Já budu rád, pokud se to líbilo vám to video, že se trošku pobavíte. Nemusíte se z toho nějak poučovat nebo něco, nemá to žádnou morální myšlenku. Bylo to jenom video pro vaše pobavení. Mějte se krásně, loučí se s váma Brundajs, takže ksrotáte a zase u nějakého videa. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.